Lékařská fakulta v Hradci Králové otevřela v Šimkově ulici nové simulační centrum, které umožňuje praktický nácvik vyšetřovacích a terapeutických medicínských technik s pomocí nejmodernějších simulátorů a sofistikovaných fantomů. Ten samozřejmě dýchá, má životní projevy a všechny ty životní funkce ovládáme odsud, buď to v automatickém režimu, kde on reaguje na zásahy těch, kteří ho zachraňují, těch, kteří ho léčí, a to buď automaticky, anebo všechny funkce dokážeme odsud ovládat ručně, dokážeme těm lékařům způsobovat ty situace, které oni musí řešit, a dokážeme tady za něj mluvit a, jak se říká, doslova za něj dejcháme. Nácvik na modelech a fantomech umožní studentům získávat praktické zkušenosti již v průběhu studia bez rizika pro pacienta. Modely simulují reálné podmínky tak, že dovolují jak nácvik jednotlivých úkonů, tak i simulaci kompletního postupu od vyšetření přes stanovení diagnózy a léčbu pacienta. Například je možné mu podat i léky, a to jak v infuzi, tak injekčně. Skutečně podává se mu roztok soli. Ty studenti nebo ty zasahující lékaři musí naředit ten roztok do správné koncentrace jako lék, pak mu ho podat buď injekčně nebo infuzí. A ten přístroj to měří a ty hodnoty nám jednak vykazuje na obrazovce, takže my kontrolujeme, jestli mu podali správný lék, což se řeší nějakým dálkovým čipem, a jestli mu ho podali ve správné koncentraci, a samozřejmě ten počítač to vyhodnocuje a reaguje na to změnou toho stavu toho pacienta. Simulační centrum budou k názorné výuce a praktickému nácviku využívat klinická i teoretická pracoviště Lékařské fakulty v Hradci Králové a mělo by významně napomoci při praktické výuce budoucích lékařů.